poměrně nebezpečná pozice pro branku hostujícího týmu. Umíčku Slezák, Suk, Slezák, Jonáš Kura a mám tady první gol hetriku. V čase 3:05 přiťukl René Slezák míček Jonáši Kurovi a ten dělovou ránou. Výborný zákrok Steigera, který si počínal proti střele Jakima Sirovátka. Dost jistě. Gritz na Hronka. Hronek se protáhl a je sám a dává gol. Hattrick z oslabení navyšuje své vedení. Myslím, že to byl Tadeáš Gritz, který vybojoval míček u zadního mantinelu. Poslali na Matěja Hronka, který si poradil s protihráčem v situaci 1-1. Jiříček na Suka, Suk na Kuru a Kurova nepřesná šance. A Kura nerozehrál přesně, namazal přímo Matěji Netrefovi a Matěj Netrefa tváří v tvář Steigerovi nezaváhal. Poslal míček do sítě a v čase 16:23 tak start po chybě Jonáše Kury zvyšuje své vedení, snižuje na rozdíl jediné branky. Netrefa proti Steigerovi. Trefa se rozjel poměrně rychle, ale teď už samozřejmě zpomalil. Steiger a poradil si parádní zákrok levou rukou podání Miroslava Steigera. Znamená, že v čase 19:28 zůstává stav 2-1 pro brněnský hattrick. To bylo pro Dufek, vlachom málem obraz. Slezák teď skoro zbytečně vystoupil a je z toho velká šance pro hostující tým, ale Netrefa opět nevyzral na Steigera. Ale teď už se to hostům podařilo. Netrefa totiž dokázal ukolébat obranu domácího celku. Poslal míček před branku, kde operoval s jedenáctkou Jakub Kerzel a ten backendem dokázal propasírovat míček na bližší tyč. Dufek se rozjel výrazně pomaleji než Netrefa v prvním případě. Dufek nebo Steiger? Dufek si počínal velice mistrně, podržel si míček na backendu a dokázal najít prostor mezi rukou a tělem Miroslava Steigera v čase 34:26. Dobrý backchecking Jiříčka, vybojoval míček Vlachova rána a Jiříčkova dorážka znamená, že v čase 45:33 hattrick srovnává na 3-3. Klíčové však bylo to, že Jiříček si dokázal nejprve ten míček vybojovat v podstatě pro sebe, následně posunul Slezákovi. Od něj se míček vykutal před Lukáše Vlacha, jehož ránu brankář startu neudržel. Procházka Gritz. Gritz dává gol v oslabení. Tak to byla neuvěřitelná akce brněnského mladíka, který si povodil míček až před branku a mezi nohama. Hostujícího golmana našel ten kýžený prostor a brněnská hala explodovala v euforii. Nicméně opět i ta čtyřka hattricku kompaktně složená. A v okamžiku, kdy Slezák se vrátil do hry, tak pokud se tedy nemýlím, Jonáš Kulhavý nabil Ondřeji Valentovi, který propálil dva bránící hráče a brankáře Miroslava Steigera. Rozhoduje nádhernou akcí dnešní zápas. V čase 62:26 se tak dočkáváme rozhodnutí toho zápasu. Brněnský hattrick tak poráží pražský start 98:54 a připisuje si první dva body do prvoligové tabulky. Já vám děkuji za sledování dnešního přenosu, užijte si opakovačky a někdy příště z florbalu z brněnské Staré z arény naslyšenou.